Ano, přejmenování. A proč? Protože chci začít znova a natáčet kvalitnější videa. A navíc lidí, kteří se jmenují Husťák.cz je spousta. Kdyby to bylo tak, že mám z nich nejvíce odběrů, tak zůstanu. Ale protože ne, a lidi, kteří se jmenují Hyperax.cz, jsem našel 0 v České republice. A protože můžu mít originální jméno a kvůli tématu je toto video na YouTube účtu Husťák.cz rok 2015. Ale stejně bude a tento kanál aktivní. Ale o video si musíte napsat. Konec Husťáka.cz to není. Odkaz na nový YouTube kanál máte zde, když kliknete směrem, kam ukazuje šipka.